si tady vyzkoušet. Tak, Maty zahájuje chlapskou kvalifikaci. Časomíra 3, 2, 1, start! Pojď! Jo! Maty nám stanoví čas, pojď, pěkný! Pojď! Výborně! Časomíra 3, 2, 1, start! A pojď! Dávej! Šlapej, černá zóna bez. Pojď, dávej. Tak vidíte, z páry to je prostě její. Jedna start. Pojď. Šlapej. Dávej, dobře. Přechod za náma, cílová novinka. Stop! Výborně. Tatuš. 3, 2, 1, start! Pojď! Tatuš, tady máš svůj fanklub. Podpoříme ho. Šlapej. Pojď. Dávej. A jakožto druhý finalista jde Maty. Maty nám postoupil časem 11:35. Tak Maty se nám připravuje, už to tady nakrokoval. Jak to bude? Jde o to zvolit, jak se to nejlépe z toho poutka sundat, jak se nejlépe potom tam uchytit, provázat. Tak Maty, pojď do toho, soustředění, rozdýchej to, hlavně dýchat, Časomíra připravená, 3, 2, 1, start a pojďme pozbudit Matyho! Pojď, dávej, pěkný, pojď! Pojď! Pěkný! Maty volí techniku, zuby. Paráda! Pojď! Tak. Uvidíš, že zubama to má zmáknuté velice dobře. Pojď! Výborně, zateskáme Matymu. Pěkný výkon. A bude nám čaj. Čaj. Výborně, čaj se na to odlehčil. Tak pojďme do toho, Časomíra. 3, 2, 1, start. Pojď. Dávej. Pojď! Hop. Provazuj a vaš. Tak čaj nám volí co? Zuby, jazyk? No, čaj jde na to. Máš šikovné prstíky. Pojď. A šlapej, dupej. Výborně, zatleskáme čajovi. Ale kamarádi, pozbudíme Mrázu. Tak, jdeme do toho, Mrázo. 3, 2, 1, start. Pojď. Dávej. Přechod je za náma, pojď vázat, pojď. Zdraví, jakou zvolí taktiku. Šlapej. On tam udělal to. Jediný jsme to koukali od Bobřice, chlapi se opičí po ženských. Jdeme. Výborně. Zatleskáme Mrázovi. Tak dobře, všechno je asi připraveno. Pojď do toho. 3, 2, 1, start. Pojď. Šlapej. Pojď, dupej, dobře, pojď. A zapojď to provázat. Vázej. Pojď. Zlik. Je tam uzlik a šlapej, pojď. Stop. Výborně, zatleskáme Bobrovi. Tak, máme posledního finalistu. 3. ročníku festiákové spáry. Tak, chvilka soustředění.
3, 2, 1, hop. A pojď. A pozbudíme orla, pozbudíme ho. Pojď, nezapomeň to provázat, pojď. Pojď. Provazování. Pojď, dávej. A je to tam, zatleskáme orlovi. Takže na 5. místě, časem 34:17, Čaj. Pěkný výkon Čaji. Na 4. místě časem 30:38, Mráza. Pěkný čas Mrázu. A jdeme na bednu. Časem 25:50 se umístil Borel. Takže vidět, že to není jen o rychlosti, ale je to technice. Orlovi ty smíčky nejdou, takže příští rok dáme UFO. Takže 3. místo Orlovi. 2. místo časem 25:38 se umístil Bobr. Gratulace, Bobr. Vidíš, že kluci jsou rychlí, ale ty smíčky moc nejdou. No a nejlepším spárařem a zároveň provazovačem hodin časem 23:84 se stává Maty. Takže to jsou vítězové 3. ročníku festiákové spáry. Díky moc, díky vám za pozornost, díky za podbuzování a cirka za půl hodinky si můžete dát další soutěž vedle Rutendonu. A ještě taková informace. nhung thờ yên cho mua ngô ba dân cha ô ngài dân cha gang trên mới hồng bu nô giang cha bu cho sông nhung thơ yên cho là một ngô ba ngài dân cha trên mới hồng bu nô giang cha bu cho sông